Flu? Už máš mít. No, co to otevřel? To je pamětní. Co byly koncerty, co byly odtažení a vlastně ten klub, lodě byly odtažené do Rakouska, klub byl, a po válce prostě ty lodě se vrátily, znovu dál pokračovat. No tak to začne natáčet rád. Tam nikdo není. Tak jsme v klubovně. No. Tam projděte s tu kamerou, tam je kuchyňka. Tady už ne. Jo, tady nic není, že? Dveře na budoucí. Asi kurkis. Na chodbu to je zase dobré. Tak. Začneme z této strany, jo. A jen poháry jenom stačí možná natočit. Já to dělám. A široční to je ty světla, nejde to? Yeah, man. Oh.